Petru vzdar, přátelé! Vítejte na rybářském podcastovém kanálu zachytáme.cz. V tomto audiočlánku si povíme, co jsou to obalovací pasty a jak se používají. Používáte obalovací pasty, nebo je považujete za zbytečnost a výmysl, který má jen tahat rybářům peníze z kapsy? Než je odsoudíte, určitě je vyzkoušejte. Právě s nástupem jarního počasí je docela vhodný čas. Ačkoliv upřímně řečeno, pokud jim přijdete na chuť a zjistíte, že rybám opravdu chutnají, potom je možná budete používat celoročně. Nejde totiž o žádnou krátkodobou záležitost, jen je třeba vždy vybrat tu pravou. Obalovací pasty je totiž možné použít k lovu prakticky všech druhů kaprovitých ryb. Obalovací pasta se používá v první řadě jako atraktor pro přilákání pozornosti ryb, zejména kaprovitých. Používá se k obalení bojlí, pelet i dalších nástrah, často také těch, které mají ve vodě sklon k poměrně rychlému rozpadu. Lze ji ale použít i samostatně jako nástrahu nebo jako součást nástrahy, vmáčknutím mezi nastražené kuličky boilies nebo přidáním k těstu. Pokud slouží k obalení nástrahy, většinou se jedná o souvislou vrstvu o síle 2 až 4 mm. Obalovací pasta je namíchána vždy tak, aby v sobě skrývala výrazné pachové stopy a další zdůrazněné potravní signály. Její výhodou je i to, že udrží měkčí nástrahu v celku a vytvoří na ní jen velmi pomalu se rozpouštějící vrstvu. Tím značně prodlouží použitelnost a funkčnost mnoha nástrah, které jinak na háčku dlouho nevydrží. U některých tuších obalovacích past trvá čas rozpuštění až několik hodin. A z čeho je vlastně taková obalovací pasta vyrobena? zásadě se jedná o poměrně tuhé, dobře propracované těsto z těch nejkvalitnějších surovin. Materiály používané pro výrobu past jsou často téměř totožné s těmi, které slouží k výrobě kvalitních bojlís nebo pelet. Ovšem těsto ve finální fázi neprojde varem a zůstane tvárné. Proto při styku s vodou šíří intenzivní aroma a současně vytváří i jemný kalový mrak – to obojí napomáhá k tomu, aby ryby co nejsnadněji našly, našly naši nástrahu. Pastu uchováváme v chladnu, můžeme ji pro dlouhodobé uložení i zmrazit bez ztráty kvality a s omezením přístupu vzduchu, vydrží poměrně dlouho a nekazí se. Na nástraze při správném nanesení drží lépe než práškový nebo tekutý dip a přitom slouží více méně ke stejnému účelu. Konzistenci obalovací pasty je možné upravit. Pokud se nám zdá obalovací pasta příliš řidká, stačí ji nechat trochu vyschnout. je naopak moc tuhá, můžeme si ji potřebné množství oddělit, přidáním několika kapek vody naředit a následným důkladným prohnětením dosáhnout požadované konzistence. Do obalovací pasty je možné zapracovat i další přísady, například takové, které jsme použili v krvné směsi. Jednoduše řečeno můžeme ji vylepšit podle potřeby tak, aby byla pro ryby ještě přitažlivější a lákavější. Rozhodně je to zajímavá výzva i pro ty, kdo nepoužívají jen hotový výrobek, ale zapojí i svou fantazii a rádi experimentují. V chladné vodě mají některé pasty přímo magický vliv. Jedná se o to, že při uvolňování drobných částeček z pasty se vodou šíří lákavé aroma. Z pasty se právě takové kousky dobře uvolňují, aniž by přitom došlo k jejímu zbytečně rychlému rozpadu. To svým způsobem slouží jako vyslání potravního signálu a ryby reagují i z velké vzdálenosti. Pastu lze oživit i přidáním dipu těsně před nahozením. Tím její přitažlivost ještě zvýšíme. Vyrábí se i speciální pasty do chladného počasí nebo přímo pro zimní rybolov. Obalovací pasta má své místo i při zimním lovu na dírkách. V létě pasty prodlouží čas rozpadu nástrah. Některé nástrahy jsou velmi přitažlivé, ale poměrně rychle se rozpadají a tak musíme každou chvíli znovu nahazovat. Nejenže je to práce navíc, ale současně může neustálé opakované stahování udice a další náhozy působit na ryby i rušivě. Pomocí obalovací pasty lze situaci zdárně vyřešit. Týká se to především lovu na měkčí pelety, které sice svým aromatickým pachem ryby vábí, ale současně se rychle rozpadnou, především v proudnější vodě. Při použití obalovací pasty vydrží i pelety nebo podobná nástraha s rychlejším rozpadem výrazně déle. Obalit je možné i plovoucí nástrahy. Pokud obalíme tenkou vrstvou pasty některou z plovoucích nástrah, Můžeme jí dodat punc nezvyklosti, zajímavou vůni a vzhled, prostě nabídneme zvědavým rybkám zase něco trochu nového a neokoukaného. A i v tom může spočívat kouzlo obalovací pasty. Změnit vzhled nástrahy se často vyplatí, především na často navštěvovaných revírech, kde ryby běžné nástrahy uznají a dávají si na ně dobrý pozor. Obalit můžeme snadno například plovoucí bojlí, stejně tak ale i křehké, nadýchané křupky nebo drobnou foukanou kukuřici. Existují i speciální plovoucí pasty, které jsou lehčí než voda a můžeme je využít k nabídce těsta, hrachu, těstovin nebo dalších nástrah na hladině. Další možností využití plovoucí pasty je nadlehčení běžné nástrahy v místech, kde je na dně vrstva bahna nebo tlejícího listí, do kterého by obyčejná nástraha zapadla. Pokud si chcete zkusit vyrobit svou vlastní pastu, můžete to zkusit. Nejedná se o nic komplikovaného. Například jednoduchá sírová obalovací pasta. Ta může posloužit přilovu kaprů, ale i cejnů, plotic... Tloušťů, parem nebo línů. Příprava je opravdu jednoduchá a všechny suroviny jsou snadno dostupné. Pastu uchovávejte v lednici a teprve před použitím ji nechte chvíli změknout v teple. Takže jak na to? Budeme potřebovat vejce, mléko, krupici, tavený sír a nastrouhaný tvrdý sír. Postačí obyčejný ajdam. Z kuchyňského náčiní postačí miska, struhadlo na ten tvrdý sír a vidlička na míchání. Vejce rozklepneme do misky a rozmícháme. Následně přidáme krupici tak, aby směs zhoustla. Potom přidáme trochu mléka, ještě zahustíme krupicí a stále průběžně promícháváme. Do těsta rozetřeme tavený sír, který bude spolu s mlékem ve vodě působit žádoucí zakalení, označované jako krmný mrak. Přisypáváme jemně nastrouhaný tvrdý sír a stále nezapomínáme míchat, až dosáhneme husté těstovité konzistence. A obalovací pasta je hotová, tak hurá k vodě. To by bylo pro tento audiočlánek o obalovacích pastách vše. Pokud vás tento článek zaujal, veškeré další informace, včetně fotografií a videí, najdete na rybářském magazínu www.zachytame.cz.